Vnitřní hliníkové žaluzie jsou u nás stále nejrozšířenějším typem stínění. Používáme je především jako ochranu před pohledy zvenčí. Tam, kde není možné použít venkovní stínění, slouží i jako ochrana proti slunci. Vnitřní hliníková žaluzie IDK s rondolištou je vhodná především pro montáž na křídla plastových oken nebo dřevěných eurooken. Široká zaoblená horní lišta s malými bočními krytkami dává žaluzii velice elegantní vzhled. Horní a spodní lištu je možno vyrobit v jakékoliv barvě podle přání zákazníka a sladit je tak s barvou rámu okna. Žaluzie může být vybavena brzdou, která drží žaluzii ve zvolené poloze, bez potřeby upevnit řetízek v držáku. Po stranách je žaluzie vedena lanky, která zabraňují pohybu žaluzie při vyklopení okna.